Jako kdo z českých grime MC si na tohle troufne, víš co? Ježíši, no to já vás to musím hošit všechny tady to odnaučit, protože takhle to nepůjde, ty vole. Jo, jo, takovejhle protaženej, no, pojď. To je naprosto nechutný. Přivázanýho kostr obíjač, no vejfám neutečeš prijač. Let's go. Vítejte zpátky v Dungeonu, dneska speedrun. Dneska velmi heavy speciální díl. Dneska mi poslal na flip věc. Mungus. Ano, ten Mungus. Zapálit všechno, co zahnilo, ale skne se. Takže řekl bych, já s Mungusem na 140. Můj jako, najdi mi tvrdší český kombo na 140. Shadow. Let's go, let's go. Jako mě by fakt zajímalo, jestli tohle je na schval, abych se nasral. Vy jste fakt psychopati. Anyway, pracujeme s tím, co máme, jak by řekl AC. Funny věc je, že nám tady chybí asi nějaký hlavní melodický komponent, protože nemám kontakt sedmičku, ale jebnu si tam něco svýho. Ale použiju to MIDI, víš co, easy. Takže vemu random věc jako z UVI. S Mungusem už máme jednu hotovou věc, mimochodem. A tohle je pokračování. Let's go, easy. Easy. Může bejt. Schodím z toho jenom rychle reverby, zkrátím ten delay. Ano, může být, takže OTT, tyve, to bude nechutná věc. Já jsem ještě nepustil, jak to zní celý, co? Takhle. Je to takový víc jako deep v pozadí, já tomu chci trošku jako přihulit, jo? Trošku zgrajmovat, jak chce tu dubstepovku. Takže tohle. A instantně jsme blíž tomu, kam chci dojít. Pak tady máme nějaký serum, nějaký automatizace, ukáž. Z desítky to hraje, jo? OK. A dvojku ještě, ta je taky z kontaktu, taky pak taky nahradím něčem. Tak, tady ten. Já si tady udělám klona, takže k tomuhle. Já tohle chci udělat takový kratší, víc sekavější, jo. A se snérem to bude končit. Jo, a tady sem doplním prostě nějaký svůj zvouček. Já se ho dám ale do svýho tady. OK, let's go. A jak to vůbec, na čem to vůbec hraje? E, G, F, OK. Ježiši, to bude tak nechutný. Yes, teď jsem právě našel to MIDI, který tam dám, a ještě pak upravím ten zvuk. Akorát tady to mělo být o tón dolů, takhle, quantize, easy. On tady má F, D, B, tak já budu kopírovat ty noty. Proč by ne? Teď ten zvuk zkusím ještě trošku upravit, trošku si ho osvojit. Jo, jo, takovejhle protaženej, no, pojď. To udělám úplně stejně, akorát já úplně nevím, jak on má udělanou tu automatizaci. What the fuck? Proč? Já už vím. Ty se hejbě věcí, co? Samo úplně od sebe. To bude nechutný. Tohle asi dám taky, ať se trošku uhne tomu kopáku. Tam je jako hodně dominantní. I ten brace, aby se uhnul. To je dobrý kapenky tam. No a teď ten switch-up trošku poladit. Jako kdo z českých grime MC si na tohle troufne, víš co? A teď když si chci dát solo na všechny bicí, tak místo toho, abych dal solo na jedinej pattern, tak musím označit, vole, ježiš. To je psychopatický workflow, naprosto. Já to nepochopím v životě tohle. Hustý. Tak ještě tady trošku upravím ten spodní brace.
Takhle pěkně. Tak až tady. Takže tady chop, tady chop. To je naprosto nechutný. Ten build up hodně dobrý, takhle, takhle. Teď ty bicí zastají si musím zoomnout, tyma, jak idiot. Ježíši, no to já vás to musím hošit. Všechny tady to odnaučit, protože takhle to nepůjde, tyhle. Tohle nepůjde, hoši. Se budeme muset trošku, vole, tady domluvit. To je prasečinec, strašný úplně. Na konci to ještě skvíznu nějakým limiterem lepším a pošlu tomu Gusovi, uvidíme, co na to řekne. Nutí mě to otestovat velmi rychle. Musím, kam? Musím rychlej rep test. Kámo, 140, komfortní zóna, easy shit. Buzerant řek, že grime je dead. To, Buzerant řek, že grime je dead. To říká, kde jakej faget. Nezajímá, pičo, běž brečet, ne, nebo tě ráno najdou v lese. Přivázanýho kostrm obíjač, no vejfám, neutečeš prijač. Nesnaž se, nebude to nijak, neměl se schovat, jak DJ snihač. Killin, můj top tým jde winin. Naložit rhythm, EM dots FTH stylin again. Killin, můj top tým jde winin. Naložit rhythm, EM dots FTH stylin jak. Jakože co si to řek, nezajímá co si vydal za čun. Vokolo mě furt slyším jen brek, špatný rap slyším smrdět hnůj. Hashtag co si to smět, vykroucený rap není moc cool. A zatím co to běh, čest nosu krev, já jedu jak ROOK, pár se vyvejt. Prr, lirickej gun nabitej. Prr, tvůj vladec zabitej trošku polskou, když jsem vylitej. Trochu hebej jsem vylitej, ale můj brain není vymitej. Tak jestli je naše věci pavěj, běž a další vyhledej. Blood clot.